Ona totiž po tomhletom jakoby předělání státu, respektive po tom kontraktu, co bych udělal s českým státem, aby se všem fízlům zavřeli bouchačky do trezorů, tak se měla udělat novela zákona o tom, že občani budou muset mít tyhle ty trezory doma a budou muset mít to připojení k internetu. Jo? Proto vlastně jsem vyzkoumal tu anténu, která funguje i v podzemí. A vlastně tohleto mělo být, na to měla být novela a lidem jsme měli prostě jako stát hlídat bouchačky. Takže, aby se vědělo, kdo si kdy bouchačku vzal a kdo kdy bouchačku měl. Na to měla být udělaná novela, měla být udělaná novela a za mě to mělo udělat jednoho z nejbohatších Čechů. Ale víte, jak to je, konkurence je prostě všude a tohle prostě nebude. Protože já bych na tom zbohatnul jako nějaký nulák, jako nějaká nula. A oni by přišli o to, co tam vlastně celou dobu dělají.